Kapitola 0 až 20b, strana 10, cvičení 3. Přečteme si zadání, spočítej a napiš. Budeme počítat ještě delší příklady. Pustíme se i hned do toho prvního. 11 plus 6 rovná se 17 plus 1, 18 plus 1, 19 plus 1,

19 minus 5. 14 plus 4. 18 minus 1. 17. Tohle už jsou opravdu náročné příklady, takže jestli jsem počítal rychleji, zastavte si video, zkuste si to přepočítat ještě jednou.